Kášu, chytej, pojď. Pojď, dej to spadit. Aha. Duplejna, no? To do prdele, no, to už nějaký takhle vždycky zadek. No, ale myslím, že každý šáhnou. Každý kope do prdele. Ale bez toho hodně vrátit do rádia. Já mám taky červený tričko. Já od Volkomu. Vrátit mi z rádia, prostě. Jaký rádia? Já nefotím. Boty. Já natáč. A dia. To je hezký. Odrezal. Jsme nevzali, jo. Já netáč. Já měl na okně, takže někdo je zimka. Vy jste je neviděli? Takže vojsko na druhém Vy se tady zase přijí. Kdyby tak nekousnu, že si to vypadá. Ale já to nedělala. Co nejde, no? Já se tam to dělala. Ty jsou ty boty, co jsou u nás na Ale byly, ale